Takže dobrý den, dámy a pánové. Dneska se mně podařilo totiž ukořistit něco naprosto unikátního, a to je demo Mafie z roku 2002, čili ne tak starý demo, ale furt je to demo. Je to anglický exáč, je to stáhlý v angličtině, takže jo, budu muset ještě zapnout titulky. Takže můžeme vidět, že když tohle někam překliknu, tak to menu na pozadí zmizí, protože tohle to bylo i úplně v originálním vydání Mafie ve verzi 1.0 se tohle dělo to samý, čili vidíme, že to je ještě to demo. Takže, jo, uděláme si první tutoriál. Chci vidět, jestli se změnil tutoriál. Tak jo, takže v tutoriálu nic nového nebylo, byl to pořád ten stejný tutoriál, co byl ve výsledku ve hře. Tak jo, podíváme se na hru. Jo, tady v té kacéně nic nového nebylo, prostě klasická kacéna i z té hry, teda ve finále vyšla, jenom tam byla horší kvalita dubbingu, i kdybych to pak v postprodukci nezesiloval. OK. Tohle je úplně jinak udělaná mise. Tahle opravdu to demo začíná, ano. Není tam žádná mise předtím, prostě nás to strčí rovnou sem. Je zajímavý, protože myslím, že tohle z Mafii nakonec není vůbec nikde, že bychom měli následovat jakože nějaký auto s našima jinýma mafiánama, s nějakýma jinýma partners, protože originále samozřejmě to auto říděj ty dva mafoši, co jedou teďka jakože před náma, že jo. No v originále, jako v tom, co je výsledku vyšlo, to je fakt zajímavý tohle. A trochu mě mrzí, že to v té hře nakonec není, protože to by mohlo být mnohem zajímavější. Zároveň se mně zdá, že se trošku jinak chová slunce, ale to je jenom to možná, že jsem jenom paranoidní a vidím v tom věci, co v tom nejsou, jo. Cože? Oni to jsou asi i dokonce i jiný modely, co s náma jedou, jo, to jsou jiný mafoši, jakože v tom autě, který máme následovat teďka, než ale my je nutně nemusíme následovat asi. Jenom nám to jako říkat. OK. Jo? Oni k tomu dělali jako malinkatý tutoriál v té F1. Tady je cheat, jo, na cumování dál, jo. Ne, není, samozřejmě. Ani Mafii buildu 1.0, co se k nám dostal, taky není jakýkoliv cheat code, jo. Takže to je zajímavý. Jinak se mi i zdá, že to auto je trošku jinak nastavený. Protože tohle auto se chová úplně jinak v originále. Jako táhne se jak... V originále má trochu výkon. Toto je auto, se kterým vlastně jedem na Omertu, že jo? Myslím. Jo. A nebo už jsem ho stihl pošašit tím, jak jsem si naboural, nevím. Ale každopádně v originále ve výsledku je tady kacéna. V té Mafii, která se k nám dostala, nakonec tady ta pasáž vůbec není, kdy se máme dojet. Jo, tady nás to až vyflusne. S tím, že máme i jiný auto, ta mise je očividně jinak naskriptovaná. OK. Jasně, mister, they are waiting, mister. Tak jo. Máme Thompsona. Já to budu muset odehrát na šipkách tohle. Nebo já se hecnu. Já hraju na defaultním nastavení, takže... Ukáž. A tady to ale vypadá, to je furt stejný. Protože už z nebo ne, to nebyl trailer, ale z beta ukázek hry už ty auta tady byly tahle rozestavený, to si pamatuju, když jsem si to zjišťoval. Jinak Tomáš se možná trošku glitchuje, ale to bych viděl spíš, že to je tím, že to je neoptimalizovaný build. OK.
Teď nevím, jestli se mi to zdá, ale mám pocit, že přijeli v jiných autech. OK, jo, tohle bude ještě zajímavý. Já mám takový malý problém, jo. Já se budu muset vžít do ovládání mafie znovu. Taky jsou jiný, teď mě to úplně do uší hitnulo. A dost určitě přijeli i v jiných autech, myslím si, že oni jezdí v jiných autech. Minimálně v cutscéně byli zelený, nebo jedno z nich bylo zelený, a to nevím, jestli je ve finále v té hře. A fakt musím na ty šipky, no nevadí. OK, ale ten zvuk toho Tommy Gunu je fakt nepříjemný. A myslím si, že to fakt není ten zvuk, který je ve finále v té hře, ale... Bo možná to je jenom jinak nastavené, jo. Oj. Sorry, Paulie. Jaj. No tak to je skill issue tohle. Vymři. Tak. Dobrý. OK. Sorry. Tyjo, ano. Tak to nevím, jak tohle dohraju. Nevadí. OK. Ale vypadá to, že ty skripty těch postav ve výsledku jako jsou už stejný, jo. Přece jenom ono to není tolik demo, jo. Ono... Ta hra už byla asi prakticky hotová v tuhle chvíli. To je spíš asi novinářský demo tohle, jo. Tyjo, to je Ohkoran, tohle to je fakt strašné. Aspoň, že mě pomstili. Hele, no je trošku jinak udělaný. Tak jo. Tak musím říct, že jako... Čekal jsem, že v tom demo bude trošku víc. Ale vypadalo to naprosto v pořádku. Já se ještě ujistím, že... Jo, to už. Jo. Takže jo, vidíme ještě, že jinak je tady poskládaný to menu, že je trošku jinak poskládaný. Tak jo. Tak, já kdybych nebyl taková lopata, tak se to dá dohrát za dřív než půl hodiny. Mám půl hodiny záznamu, jdu to nějak sestříhat. Takže doufám, že se nám to líbilo. No, tohle to bylo fakt nějaký demo, který jsem vyštrachal někde, ani nevím kde, prostě. Doufám, že mě z toho třeba jako neodejde počítač, jo. Každopádně, určitě dejte odběr, dejte like, pokud nechcete, tak si polipte rektální oblast a doufám, že se někdy uvidíme buď u nějakých zajímavostí, nebo u nějakých speciálnějších videí, ale to nechci jako předbíhat, jo. Takže mějte se a čau čau.